Servus lidi, zdraví vás Pavlis.cz u dalšího videa. Možná můžete tady někde slyšet nějaký bouchání rány a to. No není se čemu divit, protože za pár hodin začne Silvestr, takže tady budou všichni, už teď všichni bouchají jak na koři. No to je jedno. Je tady další video, je tady další reakce a tentokrát je tady video, který se jmenuje Top 5 konců světa, které tak nějak nenastaly. Je to video od kanálu PixelRes Top 5, což určitě hodně z vás zná. Je to asi nejlepší kanál, který dělá Top 5, co se týče české YouTube scény. Takže klidně se na to můžeme podívat. Já to jenom tady zapnu. Jo, jedeme. Konec světa může přijít každým dnem a nikdy nemůžeme přesně vědět, kdy se tato událost vlastně stane. Díky této nejistotě se ukazují desítky předpovědí od proroků, kteří tvrdí, že mají magickou odpověď na toto záhadné datum. Bohužel pro ně, bohu dík pro nás, zatím se nikdo netrefil, ale dokázali rozpoutat pořádnou paniku. Proto si teď ukážeme top 5 konců světa, které se tak nějak nestaly. 5. místo 1. ledna roku 1000 našeho letopočtu. Legenda praví, že roku 999, kdy papež Silvestr II. Dostal moc, pronesl slova, která mrazila všem v zádech. 1000 let po narození Krista se ďábel na zem vrátí, a tak se každý hříšník kát, aby odpuštěno mu bylo předtím, než se tato hodina nachýlí, by měl. Půda byla darována, domy a majetek chudým dány, hříchy byly veřejně proneseny, ale on nepřišel. Možná se jenom o pár desítek let sekli. Samozřejmě se jedná pouze o legendu, avšak nikdo si není jistý tím, jestli se toto proroctví stalo, či ne. Přeci jenom lidé jsou posedlí celými tisícovkami. To je pravda. 4. místo, rok 2000. Jo, o tom jsem doslyšel. Rok 2000 si spousta z nás stále pamatuje, avšak nejspíše jste nezaznamenali žádnou změnu a neměli jste strach z toho, co se vlastně může stát. Avšak stovky tisíc lidí stály se zatajeným dechem, protože se roznesla jednoduchá otázka. Co když počítače nedokážou zpracovat rok 2000 a porouchají se? Co když nukleární hlavice samovolně vylétnou? Mně se to zdá, že to spíš bylo takový, jako že je to vždycky přelom tisíciletí, že někdo řekl, že první konec světa vlastně bude v roce 1000 a teď někdo si asi řekl, že by bylo cool říct světu, že jako v roce 2000 zrovna bude další konec světa. Je to takový, že vždycky to mělo být jakoby na přelomu tisíciletí. I když jakoby možná i můžeme čekat, no my už určitě ne, ale jakoby ty další generace můžou určitě čekat, že někdo řekne, že v roce 1000, teda 3000 bude další konec světa. Takže jakoby je to hodně pravděpodobný asi, jestli teda do té doby nevyvinou něco, co by dokázalo, nějakou technologii, která by dokázala zamezit tomu konci světa. Letadla začnou padat a jaderné elektrárny explodují. Naštěstí se nic takového ale nestalo a tak jsme dostali ještě pár let života navíc. 3. místo, rok 1656. Krištof Kolumbus je stále jedna z nejznámějších osob na světě, především jeho náhodným objevením Ameriky roku 1492. Kolumbus ale nebyl jenom mořeplavec, ale taktéž rád zkoumal Bibli a snažil se vypočítat, kdy bude konec světa. Nakonec spočítal, že svět vznikl něco kolem roku 5343 před naším letopočtem, což znamená, že konec světa bude po 7000 letech, znamená je někdy kolem roku 1656 až 1658. Skoro mu to vyšlo. Ačkoliv možná se počítá až od nuly, což by nám dávalo ještě něco málo kolem 5000 let. To je slušný. 2. místo,
21. prosince 2012. Tady to ještě stopnu, protože tady to datum se mi hodně zaradilo do hlavy, ne kvůli tomu, že bych, jakoby, že kvůli tomu, že konec světa, ale je to hlavně kvůli tomu, že vlastně den předtím, což je 20. jsme měli ještě na základce ve škole. Sorry, tady jsem to musel střihnout, protože tady zvonil mobil a nechci, aby mě rušil, ale jsem chtěl říct, že vlastně den předtím, což je teda 20. jsme měli na základce takovou party, říkalo se tomu Mejdan, jo, ale bylo to bohovně nějaký chipsy a nějaký flašky s Coca-Colou a tak. No ale každopádně bylo to super, sešli jsme se tam všichni, dali jsme úplně se zetřít na celém jednom patře, pryč lavice prostě. Bylo to fajn, jako co se týče toho kolektivu a tak. A tam jsme vlastně seděli 20. a všichni mě a ještě jednoho kámoše schýzovali v tom, že prostě bude ten konec světa a já jsem přišel asi v 9:30 domů a nemohl jsem vůbec usnout, protože jsem se bál, že se prostě probudím a třeba budu jediný člověk na planetě nebo prostě tak něco, ale to je fucking no. Kali na prvním místě, ale bohužel máme ještě jedno důležitější datum. Tohle je ale stále to nejznámější. Čas, kdy se i nevěřící lidé báli konce světa, který nám předpověděl majský kalendář. Různé teorie tvrdily, jak náš svět zanikne a nikdo si nebyl přesně jistý, co s námi bude. Ale televize vysílala novinky každou minutu, internet nemluvil o něčem jiném, lidé se loučili, scházeli v kostelech a čekali, co se vlastně stane, až do odpočtu tohoto data. Nic se ale nestalo a tak jsme byli všichni podvedeni tím, že jim nejspíše jenom došlo místo na kalendáři. První místo 29. července 2016. Poslední nejznámější datum, kdy měl svět, jaký ho známe, zaniknout navždy, bylo teprve před pár měsíci. Jistá křesťanská skupina, která si říká The End Time Prophecies, prohlásila, že magnetická pole Země se náhle otočí a naše rotace vytvoří vákuum, která potáhne atmosféru k Zemi. Jak hloupě to zní? Docela hodně. Stalo se to? Samozřejmě, že ne. Tak co? Kdy zase bude nový konec světa? Já doufám, že vám toto video přišlo za... Super video. Pokud jste náhodou nenarazili na tenhle kanál, což si myslím, že je dost divný, pokud sledujete českou scénu, tak určitě se podívejte. PixelRes Top 5 asi určitě dám do popisku odkaz. Je to dost zajímavé, jako dozvědět se, že lidi vlastně spíš než o tom rozvoji toho světa třeba, možná to bude znít debilně, ale prostě než o rozvoji a o zlepšování světa přemýšlej o jeho konci dřív, než vlastně o tom jeho pokračování. Ale jo, je to zajímavý z toho pohledu, že ty lidi si to vlastně, vždycky to přišlo od nějakého člověka, který si prostě přečet nějakou knížku, nebo si to vymyslel z hlavy, nebo měl nějakou víru. Sorry, zase jsem to musel střihnout, protože tady byl někdo v pokoji, no nic. Vždycky to přišlo od nějakého člověka, který měl prostě nějakou víru, nebo mě řekl si, Ježišmarja, tohle datum je takový zvláštní, tak to hnedka vrhnu, že to bylo prostě, že to bude konec světa a tak. Ale no vidíme, třeba se pokusím já, řekněme, že v roce 2025, nějaký pěkný datum, 30. prosince dáme třeba, jo? No, 31. ne, 30. Protože už nechci zažít další Silvestr. 30. bude konec světa, OK? Vyhlašte to všude po světě, aby to lidi věděli. A jo, to je asi tak všechno tady k tomu. Takže pokud budete chtít vidět další nějakou reakci, klidně mi dejte odkaz na nějaký video do komentářů, na který bych se měl podívat. Napište mi svůj názor, pokud se vám líbilo video, dejte like. A kdybyste si chtěli počkat na další reakci nějakou, tak
tak můžete dát i odběr. Já se s váma zatím loučím a servus.